Vítej u nového videa. První rybářské video na tomhle kanále. Popravdě jsem se na to tak těšil, že jsem vypadl rychle z práce a přijel jsem semka k vodě. Teď se nacházím na Bystřičce. Já jdu nahodit, mám tady připravené krmení, mám tady připravené pruty a pak se s dovolením představím, protože vlastně já už mám jiný kanál, kde už nějaké sledující mám, ale na tu rybařinu jsem si chtěl udělat vlastní, zvlášť tak, aby ty videa rybářské mohly vycházet jakoby mimo to, protože v tom obsahu, co dělám, ty vlogy, cestování a tak se to ztrácí a ta rybařina mě strašně baví, takže bych to chtěl dělat takové zvlášť. Dobře, já jdu nahodit, mám tady nachystané method feederové krmení. Dneska ještě řeknu, co budu zkoušet chytat tady na to krmení jahoda banán, je to popka z Decathlonu, zaujala mě ta barva. Přijel jsem tak, protože už se začíná stmívat, mám asi tak 2 hodinky času na zachytání. Něco tady žije, tady na tu stranu Bystřičky skoro nikdo nechodí. Já tady minulý rok na tomhle fleku vlastně zachytal docela parádně, i když víc foukalo, tak jsem zachytal snad 30 kapříků malých, ale malých. Samozřejmě, když přijde něco většího, super, když nepřijde nic, taky super, protože aspoň trošku potřebuji vypnout z práce, jsem úplně pracuji s lidma, takže prostě potřebuji chvilku vypnout. Jdu na to, je teplo, 25 stupňů, parádička. Jeden prut je nahozený, ty brdě, tam něco skočilo. Jeden prut máme nahozený, tam jsem dal teda tu popku. A tady mám takové malé čtverečky od Minelineu. Krásně voní, hej, to voní jako úplně suprově. Jo, je tady strašná hloubka, fakt jako velká, takže chvilku trvá, než to dopadne. No, jelikož nic nebere, tak je čas se trošku představit. Já jsem Michal, jinak na YouTube jsem jmenuji Korin. Neptejte se proč, sám to nevím, prostě jsem chtěl něco vymyslet. Nicméně Korin už mám vlastně jeden kanál, kde dělám vlogy, výlety, herní videa, takový myšmaš. No a řekl jsem si, že tu rybařinu bych dal tak jako zvlášť, jak už jsem říkal. Tady na Bystřičce už jsem si párkrát dobře zachytal, dneska to zatím teda nevypadá, teď jsem to tam teda hodil, ale je tady zvedlá voda, tam kde jsem myslel, že budu sedět, tak je prostě asi tak půl metra vody, takže to tady zdvihlé, byly nějaké deště, takže to možná i s těma rybama trošku hnulo. Naproti vlastně v kempu nebo tak, tam kde už jakoby plíčí voda, nikoho nevidím, nikdo tady jiný nechytá, naproti teda jeden rybář, takže jakoby nic moc. Já jsem přijel tak na hodinku, na 2 po práci prostě vypnout, vůbec mi nevadí, že nic nechytím, ale hlavně je, že si člověk jede odpočinout k té vodě, nebo aspoň já to tak mám, a ryba je takové plus, když chytím. Teď se trošku zvedá vítr, možná by to mohlo trošku pomoct. Nicméně rybařím už dlouhá léta. Na ryby jsem se poprvé dostal snad v 5, v 6 letech, možná dřív, kdy mě děda brával na můj oblíbený revír, na který už nejezdím, protože už nemám jihomoravskou povolenku, mám moravskoslezskou teďka. Je to v Hradišti, teď jsem slyšel, že tam všechno vychcípal, ten revír je tak zanedbaný a já si ho pamatuju úplně jinak. Nicméně nedá se nic dělat. Chybí tam voda, nějak se to tam celé, no to je jedno. Je to v Uherském Hradišti, je to staré rameno řeky Moravy. S dědou jsme tam jezdívali, učil mě tam chytat, chytil jsem tam svého prvního kapra, chytil jsem tam svoji první štiku, ale takovým způsobem, že hele, pojď sem do křoví, já ti to tam nahodím, kdyby se někdo ptal, tak o tom nic nevíš.
a chytal jsem na rybičku, nebylo mi 15, prostě nevím, 10 mi bylo, asi 10. Takže chytil jsem svoji půlmetrovou štičku a tak nějak jsem chytal. Potom jsem se vlastně stěhoval kousek od Mikulova, jsem bydlel, tam jsme chodili na řeku Dý, nebo na Nové Mlýny, které jsem měl za barákem relativně. Tam se taky pěkně zachytalo, tam prostě mám nachytané pěkné kapříky. Chytám teda většinou feeder, protože toho času na rybách moc nemám. Většinou jezdím po práci, nebo když je žena na noční, tak abych prostě doma je práce, v práci je práce, no je to takové šílené teďka. Občas, když je teda čas, tak si vyjedu na nějakou delší výpravu, což už vlastně tak rok asi nebylo. Ale letos jsem si říkal, že bych chtěl začít trošku víc. Nevím, co 4 hodinky to budu přehazovat, vidím to tak do 8, do 9 tady. Slunko tady zapadá dřív, protože hnedka přímo naproti nás je takový velký kopec. Takže jak zajde za ten kopec, tak tady už moc světla teda nebude. A budu si dát něco k večeři, protože mám strašný hlad. Jedu přímo z práce, mám na sobě ještě pracovní kalhoty a vsadím se, že si chytnu nějakého většího kapříka, tak mě pošváchá a zítra v práci budu smířit rybinou. A jelikož dělám v obchodě, tak to není moc dobrý nápad, ale nestíhal jsem dřív, no. Teď tady šel pán a říkal, že už jsem tady asi 4. koho potkal dneska, že všichni řekli, že ryby berou roha, takže nejsem sám. Kdo tady nic dneska nechytil. Ahoj, takže já jsem se přesunul, chtěl jsem jít včera chytat na tu Bystřičku, ale nějak to nedopadlo. Takže dneska jsem na Podlesí, což je kousek tady od Valmezu. Je tady celkem dost rybářů a zatím jakoby prej nic moc, takže uvidíme, jestli se to rozjede. Včera tady pršelo a nedalo se tady vůbec jakoby jít, takže to bylo takové na houby. Nicméně dneska už svítí sluníčko, sice jsou nějaké mráčky, ale já si myslím, že to bude dobrý. Mám tady nachystané nějaké krmení, z toho si dělám takové kuličky, nahážu to do vody, budu chytat tak 10-15 metrů od břehu, takže asi lopatkou to tam mrštím. Udělám si nějaké zakrmené místo, někde tady zhruba v těch místech před náma. Stojan mám nachystaný, jdu si nachystat pruty, dneska tam zase zkusím dát tu plovku od toho Decathlonu a na druhý prut budu dávat zase něco jiného, budu zkoušet, co tady bude fungovat. Dlouho jsem tady nechytal, včera jak jsem tady chodil, tak tady byli mrtví násaďáci, takže vypadá, že asi sadili. A vítr fouká přímo ke mně, takže by to mohlo být dobré. Tak, udělám si ještě metod feederové krmení, ať mám co na krmítko. Tak, pruty jsou ve vodě. Teď jdu ještě zakrmit tu oblast, kde vlastně chytám. Tak, udělal jsem si takové zakrmovací kuličky. A tady lopatkou je tam naházím zhruba, ať aspoň něco přilákám. Tak, první ryba. A je to lín. První ryba je to lín. Tak pojď. Krásný lín. Tak, ukáž. Trošku tě vyháčkujem, co ty na tom? Takže na kukuřičku, jo. Kukuřička by šla. Tak. Jo, to je krásný línek tady. Já to dám na bok. Tak, první ryba. Co jsem chytil letos, vlastně, úplně první. Tak, počkej, já ho poliju trochu. Takže už nejsem bezrybák. Ty jsi krásný. Ale jdem tě pustit do vody, co ty na to? No, super. Krásný záběr na kukuřičku. Počkej. Tak, už plave pryč. A ten mě strašně potěšil, protože lína už jsem strašně dlouho nechytil a vím, že tady jsou.
Takže na kukuřičku, takže já tam zkusím dát zase kukuřičku. Třeba přijde další. Tak, jsem tady asi 2 hodiny a čtvrt. Zatím teda jeden ten lín. Nějak prostě asi nemají hlad, nebo já nevím. Zkusil jsem teďka vyměnit nástrahu, jestli to třeba pomůže, aspoň s tou nástrahou. Rybářů tady teďka ubělo, protože všichni šli na oběd. Ale já jako správný rybář mám oběd sebou, takže za chvilku si dám sekanou se studenýma bramborama. Mraky se sem tam honí, takže chvilku je zamračeno, chvilku svítí sluníčko. A tady, když si tady na tom revíru, tak tady byli i jeseteři nasazení, ale prý už jsou všichni pryč. Jednoho prý našli tady vedle v potoce hozeného, jednoho si prý nějaký rybář zapsal do povolenky a jako úlovek a že mu zabrali povolenku, ještě se tím chlubil, že si to tam zapsal. Nevím, co je na tom pravda, ale asi bych se tomu vůbec nedivil. Navíc tady jsou takové kamenité břehy, takže když už jsem tehdy chytl toho jesetera, tak byl dobitý. I když jsem se ho tady snažil vylovit jakoby a hnedka pouštět, tak šlo vidět, že jak tady skákali u toho břehu a prostě to tak bylo takový dobití od toho břehu. No. Ty kameny jim tady nesvědčí. Je čas na oběd. Obědový čas, mám tady sekanu a brambory, je to teda studený, ale i tak je to dobrý. A další záběr. Je tam. A to už jsem se začal balit, že jedu domů. Tak to vypadá, že se nebalíme zatím. Jo, je tam. Další rybička, druhá dneska. A to už jsem fakt myslel, že nic nepřijde, protože aktivita ryb tady úplně ustala. Začalo docela foukat. Takže to vypadá, že jsem se konečně dočkal další ryby. Super. Hej, už jsem si myslel, že mám nějaký zakletej, že mám nějaké zakleté pruty normálně. Na bystříčce nic, tady jednoho lína za prvé. A toho taky nebude moc velký, ale lepší něco než nic. Já si jdu pro podběrák. Tak se ukaž, co seš zač. No, to bude malinký, ale bojuje. Pojď. Je tady. Je to malý kapřík. A nechce se mu na břeh. Pojď sem. Tak. Tak, nabereme čistou vodu, trošku polejem. Tak. Ukáž, krásně chycené. Dal jsem menší háček, protože už jsem fakt nevěděl, co mám dělat. Takže na menší háček a na rohlíkové boilies. Super.
Ty seš krásnej. Dobře, není to žádný velikán. Není to žádný velikán, ale za mě super. Jdu ho pustit. Takový násaďáček, taková ta klasika. Ale strašně potěšil. Moc super. Tak, šup zpátky do vody a pošli maminku nebo tatínka. Pošli maminku nebo tatínka, co? Budeš v pohodě? Co, budeš v pohodě? Musí na druhou stranu, člověče. Jo. A je pryč. Tak. Tož konečně se to trošku rozhejbalo. Ty protože zase končím, hej, zase. Hej, asi jsem trefil hejno kapru. A zase na tu jahodovou, za ten na menší háček a jahodová příchuť toho rohlíkáče, takže evidentně jsem udělal asi něco dobře. Evidentně to vypadá, že kapříci se probudili, protože začal enormně foukat, ale druhý prut pořád nic, takže já si beru odběráček. Zas to nebude asi něco velkého, ale něco menšího. Tak. Jdem se podívat teda, co tam fičí na tom prutě. Nicméně asi dobrý místo, protože fakt celou dobu nic. No, další menší takový, hej, paráda. Ten je divoký. Tak. Kamaráde. Ani žrádlo tam se nestihlo vysypat a už je to super. Takže další kapřík do naší sbírky. Teda do mojí sbírky jsem chtěl říct. Pojď. Ty tady máš nějaký šrám, člověč. Oni je tady vysazovali, tak je ještě trošku pobouchanej. Pojď. Tak. Jo, žrádlo tam ještě nestačilo pořádně vypadnout. A může to dát nahazovat znovu. No jo. Ty potvoro. No jo, už tě jdu pustit, jasné. Dobrá, už tě pouštím. Tak. Já jsem říkal, pošli dědečka a babičku, ne ségru. Je ti to jasný. Tak. Takže já jdu rychle nabrat další krmení a jdu tam hodit ještě jednou. Já si tady zrovna třídím věci a uklízím si, abych mohl za chvilku už vystřelit pryč. Ale zkusím ještě jednou to samé místo. Je možné, že tam jsou teďka najetí. Bylo by to hodně fajn. Tak. Uděláme takhle. Trošku se utřem. Zrovna jsem si tady rozdělal věci a že si je všechny poklidím, rozstřídím. Já už mám téměř zbaleno. Mám posledních 15 minutek, takže jsem tam dal poslední přehoz. A uvidíme, ještě tam do toho teďka něco drbalo, tak uvidíme, třeba ještě něco přijde. Dávám to 15 minut maximálně. A pak hurá domů. Vlastně ještě musím na nákup. Takže hurá na nákup a pak domů. Pak odvezu ženu a pak budu přemýšlet, kam pojedu dál. Jestli někam pojedu. Protože se mi doma úplně nechce sedět. Přemýšlím, že bych jel na večerní lov někam. Ale musel bych najít čelovku, což je docela problém, protože vůbec nevím, kde ta čelovka je. Naposledy měli půjčené děcka, když byli na táboře. To byl minulý rok, ale od té doby jsem ji neviděl. Takže asi zajdu do sklepa, mrknu, jestli tam náhodou není v kaprařině. Počasí ještě jako
furt jako relativně pěkné. Ještě se trošku oteplilo, větr furt fouká. Jinak asi žádný zatím jiný pohyb, ale jako ty dva kapříci za sebou, to mě hodně potěšilo. Tady většinou jsem nechytl téměř nic poslední 2 roky. Poslední pěknou rybu tady mám tak 4 roky, 5 roků zpátky, nevím. Už je to dlouho, co jsem tady chytil pořádnýho kapra. A určitě tady budou někde. Věřím, že jo. Ty kráso. Ohoho. Že by ryba? Jo, vypadá, že jo. Vypadá, že ryba. Super. Tady se tak blbě dostává k tomu břehu. No. Už jsem si myslel, že tady v těch vlnách nic nechytím, ale vypadá to, že přece tady jenom něco bude. Já si vezmu sebou podběrák, jdu tady trošku níž. Může mě odplave. Tak, co to bude? Co to bude? Kapřík, je tam kapřík. Výborně, to jsem si přál. Ty brdo, ten je nějaký... Ten je nějaký ale poraněný. Už teď to vidím, že... Ten je nějaký... domlácený. Pane. No. Jdeš na podložku, chlape? Ten tam má nějakou... Nevím, jestli to bude vidět. Jdu ho pustit. Tak snad přežije. No, já jsem se teďka přesunul na Olešnou. Říkal jsem si, než zapadne sluníčko, že to tady zkusím, protože už jsem tady dlouho nechytal. Samozřejmě jsem mi nechtěl navazovat kaprové pruty, takže jsem jenom nechal vytáhlet ty feedry. Krmení jsem měl namíchané ještě vlastně z minulého lovu, což bylo asi tak před 3 hodinama. 2, 3. 3 spíš. Odvezl jsem teda moju do práce, vyrazil jsem semka. Vůbec jsem nečekal, že něco chytnu. Čekal jsem, že přes ty vlny a ten vítr, co tady je, tak že to bude na prd, ale špičky docela drží. Záběr jde docela pěkně poznat i přes ten vítr. Pro jistotu jsem si dal ještě hlásiče, kdyby náhodou. No a zkusíme ještě třeba 1, 2. Tady ten, co jsem vylovil toho kapříka, tak to byl nějaký potrhaný, pocuchaný. Nechtěl jsem ho moc fotit nic, rychle zpátky do vody. A snad přijde něco pěknějšího. Chtěl bych nějakou větší rybu, třeba já nevím, nějakou 50. Tak, to vypadá na další záběr, ukaž. Jo, je tam. S tím, ale záběr udělal pěkný. Čau. Aha, že by něco. Krásný záběr, on to asi pustil, ten potvorák. Tak nic, ještě chvilku čekáme. To zase bude nějaký cejn.
To zase bude nějaký cejn. Tak, bereme podběráček. To já tam budu muset dát asi jinou nástrahu, protože cejníci úplně jsou mojí představou, co bych si přál chytit, hele. Neříkám. Pěkné. Lepší než nic. Jo, on už se vyháčkoval, super. Plav, kamaráde, plav. Lítá tady mega moc metopírů, normálně úplně všude. Netopír. Jakože fakt hodně. No a lov je u konce a děkuju, že jste sledovali moje nové a první úvodní video. Budu rád, když mě podpoříte odběrem, lajkem, komentářem, jak se vám daří, kam jezdíte třeba na ryby. Jo, pro mě třeba tady ty severní revíry jsou úplně nové. Já popravdě chytal spíš Jižní Moravu a teprve vlastně od minulého roku jsem se vlastně přidal do ČRS ve Valmezu a tím pádem objíždím tady ty revíry na severu. A hledám nějaký takový, který se mi bude líbit a pomaličku hledám místa, kde se mi bude líbit. A hledám místa, kde se dají chytnout nějaké pěkné ryby. Já doufám, že to tak nějak jakoby časem vyladím. Ta bystřička není špatná. Třeba minulý rok se mi tam dobře dařilo. Teďka na začátku videa jsem nic nechytil. Někdy prostě k té vodě jedu a mám tolik záběrů. A třeba u sebe třeba nemám zrovna kameru. A když beru s sebou kameru, tak najednou žádné záběry nejsou. Je to divný, asi se jim nechce ukazovat na kameru, ale bohužel někdy to tak je. Aspoň jsem rád, že jsem teda si chytil svého prvního kapříka a svoji první rybu, což byl lín. Jsem strašně šťastný za každou rybu, kterou chytnu. Ten kapřík, co jsem chytil tady, ten byl nějaký potrhaný, takový zvláštní. Tak doufám, že přežije, protože krvácel. 13 stupňů, už je mi docela chladno, takže jedu domů. Jdu se vyspat, jdu to sestříhat. Mějte se všichni pěkně, parádně. Ať se vám daří na rybách. Mějte se parádně, prostě pecka. Tak jo, čus.